Davide, prohra 0-1 z Plzní, můžeš prosím zhodnotit utkání? Tak utkání, my jsme chtěli vstoupit do toho utkání aktivně. Ten první poločas si myslím, že nebyl z naší strany ideální a druhou půli jsme to trošku zvedli, zlepšili jsme se, pohyb tam byl, takže z tohoto pohledu ten druhý poločas byl dobrý, ale prohráli jsme 1-0 ještě takovou banku, takže samozřejmě jsme zklamaní. No. Právě ty jsi střel nešťastného vlastence, můžeš tu akci prosím popsat? Tak byla to standardní situace, Horvy to výborně kopl. Já jsem vlastně volný hráč, ale kopl to tak, že jsem couval a prostě to je buď a nebo, jo. Takže já jsem to jenom lehce lízl a teda lízl jsem to slušně, no. Krásně to tam zapadlo. Jak by si zhodnotil atmosféru zápasu? Tak až na těch prvních 15 minut byla výborná, jako vždycky.